Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští upištěnci, dnes se bohužel obracím na vás, pane kardinále. Musím říct, že bohužel nevím, co se stalo, nevím, co vás přinutilo změnit názor, ale velmi jste mě zklamal, velmi jste mě zklamal včera svým vystoupením, a nejen mě, všechny poctivé zemanovce v téhle zemi když jste pokáral pana prezidenta, že místo uvítání ostatků kardinála Berana odjel na sjezd KSČ do Nymburka. Nevím, co vás přinutilo změnit názor, změnit směr. Typoval bych, že nějaký tučný obolus, jak to tak u vás katolíků bývá. Nevím, co se změnilo od té doby, kdy jste za pana prezidenta sloužil mši, nebo co jste provedl ten exorcismus na posedlém Jirkovi Ovčáčkovi, který věřil, že ho posedl Miloš. Pane kardinále, dělám to nerad, ale statečný člověk z prezidentské kanceláře, anonymní samozřejmě, mi přinesl dopis, který jste napsal panu prezidentovi v úterý, tedy pouhé čtyři dny předtím, než se pan prezident zúčastil onoho sjezdu. Já ho tady tedy teď přečtu. Drahý Miloš, zapřísáhám tě, neměň plány a jeď za vašima do toho Nymburka. Měl jsem na dnešek prorocký sen, který mi seslal samotný svatý Vojtěch. V tom snu nám nemluvila jeho hlava přes k poklop a v očích mu tančila Eliášova světýlka. Varoval mne, že pán, myslel tím našeho šéfa, nesnese tvou přítomnost v blízkosti brzkého světce, kterému vaši tak ublížili, a promění tě v planoucí sloup. To by mělo katastrofální důsledky, neboť takový zázrak by zjevil existenci páně, čímž by začala apokalypsa. Ty vole, mám to do důchodu za pár, to mi Mildo nemůžeš udělat jeď za komunisty, řekni jim třeba, aby se káli, třeba ti to pak šéf změní z pekla na očistec. Tak nic vezlím, těším se, až si za zíříkem pustíme abu a zahrajem flašku. Tvůj Dominik. Dobrý vrátě.